Zdravím všechny věrné diváky Memory Book a vítejte u dalšího dílu Adventure Craftu. A dnes se bohužel podíváme zase do ohnivého dungeonu. Už to začíná být docela otravný. Ale co naděláme, musíme udělat. Tak, menší štíp. Tak, odsaď jsme minule přišli. A pokračujeme nejspíš tudy. Jo, super, takže tudy. Tak a hned na začátku dílu už tady máme skákačku další. A hnedka první umřený, to je skvělý. Vypadá, že to je i hluboký. No ne, dneska se bude dařit určitě. To není možný, to je za první minutu záznamu. A já umřu. A najednou. Skvělé. No. Takže zase sebe failit na pár jednoduchých skocích. Ježišmarja, můžu si plete jazyk. Fuck. Ale je docela dobrý začátek, pohoda. Ale já si myslím, že už to nemůžeme být moc dlouhý. Vlastně tohle je, myslím, jediná cesta, kde bychom měli získat nějaký klíč. A tím si nejsem jistý. A radši na ní nechci vědět, co to bude za bose na konci. Protože když tenhle dungeon je takovýhle příšernej, tak si nedokážu představit nějakého příšerného bose. Aha. Tak tohle bude fail. Nedal bys tam vyskočit tamhle, ale to nedoplujem. My jsme příliš pomalý v hlavě. Ne, teď se budu soustředit, teď to musím dát přece. Nemůžu filmovat na takových jednoduchých věcech. Tak. Jo. Dobrý. Rva se z maličkostí. Ježí, vysavač na nás vylítnul. Tak. Aha. Tak. Přesouvající se bedny. A tam se nás to jak? Aha. Úžasný. Let's fly. Oh. Prostě se mi nelíbí. Tak pust. Díky. Prostě mi nelíbí. Čekám zradu. Jo. Čekám správně. Štít. A bedínky tam jsou. Skvělý. A hořím. Ale nespadnou dolů. Ty krásně, jsem dobře mydlej. Nechte mě. Tak. Už mám tady ještě jeden. No. Tak kam byl dřem? Támhle. Vemu si mydínku. A mám zkusím zatáhnout ještě tu druhou páčku, co se stane. A řeknu, že vyběhnou, že tam ty druhý idioti. Ale třeba tam něco bude zajímavého. Nikdo neví. Tak. Teď kde jde ten podstavec? Tady. Hop. Hop. Tak. Přesně bedínka tam přistála. Tak jak jsme plánovali. Tak. Druhá bedínka. Ale doufám, že mi nespadne. Tak. Zatím to vypadá dobře, tady nahoře. Ještě jeden. Tak. Jo. Hop. Tak máme cestu volnou. Jo, tam je teleport dolů. Bych řekl aspoň. Tak, musím to otevřít. A jak mi můžu zapalit přes zeď? No není fér. Jsou to hekři, čítři. Co ještě? Koukám, že ten štít mě stejně pertu ochrání. Tak, seberu. A teleport. Jo. A tu se přišli, musíme na druhou stranu, takže. Přeskákat jednoduchý skoky.
Jednoduchý skoky. Ty fale. Ale ne, my jedeme odsáď. To ne. Já nemůžu skákat. Nemám rád skákání. To máme. Doufám, že tam bude. Ježišmarja. Vysavač. Jsem úplně zapomněl. Jo, dobrý, jsou tady ty bedny. Tak, tak. Tak, ještě jeden skok. Jo, super, přešel jsem to. Tak, a teď. Spousta vysavačů, který jdou přes lávu. Jste mě. Tak. Umřeli. Co tady hoří? Co to je? A vysavač! Schovaný. Au. Nevím, nechám ho tam. Tak, a my? Aha. Rozbijeme. Rozbijeme. Tady to vypadá víc nebezpečněji, tak jdem tudy, no. Křup. Dobré, ne, není to dobré. Otočím se nějak na druhou stranu, aby mě nemohli schodit, idioti. Že vím, jaký já mám štěstí. Tak, dvě páčky, která je správná. Jo, tohle byla ta špatná páčka. Nevadí. Tyhle nejsou tak hrozný, popím to nelaguje jako teď. Druhá páčka. Tada! Dobré, jedna torčka nám svítí. Řekl bych, že to je dobře. Druhou ještě musíme rozsvítit. Bomby. Oh. Musíme si tady dát most. Ne, štít radši ne. Boomerang. Tak, tak. Tříz go. Hustý. Ještě tamhle. Tak už se to valej, hajzlové. Dobrý. Jsou to hňupové. Umři. Tak, spadni tam. Už se srdíčkem. Pravý. Ne, zase špatný tlačítko. No, páčka. Au. Druhá torčka, co se stalo? Vůbec netuším. Tak to jdeme zjistit. Tady skoro celý most máme. No. Kde to je? O, hustý. Díra ve zdi. Úplně na začátku. Což to je úžasný. Skočíme a jdeme úplně na začátek. Nebo úplně na začátek. Tam, kde jsem začínal tenhle díl. Kde jsem byl tolikrát. Tak, přesně sem. Jo, tady je díra. Když já musím přeskákat na druhou stranu. A dobrý, dobrý, dobrý. Žiju. Žiju. Skvělé. Tak co tady? Torčka, doufám, že nebudu muset zapalovat. Zapálím sebe. Proč jsou ty skoky takový? Hele, dobrý, spadnul jsem se přímo tady. Úžasný. Něco zajímavého tu je? Nope. Další torčky, doufám, že to nebudu muset zapalovat. Ježíš, ne, budu mlčet, o zapalování už neřeknu ani ně. Že je vždycky skočím do, ježíš, já jsem tady, vlastně. Tak, ty jo, už abysme to měli za sebou, tohle dungeon, tohle se mi fakt nelíbí. Dobrý, jsme přišli tohle. Tu na torček, který nesvítěj. Vysavač. A bednu, vidím bednu.
Tak co v ní bude? No, já se s ní stejně nedostanu, ještě spadnu, určitě. Ne, dobré, pozor. Jo, boský. Tak to je dobré. What? Medna, já vím. A sakra. A do prdele, pryč. What? Jako kam dál? Aha. Hej, to je hnus. Ah. Proč? Já jsem vydal špatnou cestou. Ale jo, hele. Cože? Jak to? Mám klíč a jsem tady zavřený? Co to je tohle? To je nějaký hack? Oh my god. Ne, jo, že spadnu do lávy, úžasný. Dobře, jsem tady. Už nejsem. Ale WTF, já chci zpátky, já už mám klíč. Nechte mě na pokoji. Mě jako nemůže spadnout v kousek dál. A tam musím asi dojít znova. Uvidíme. Proskáčem to znova. Co tam bude? Ne, už znova. Takový primitivní skok. No tak, přestaň hořet. Ne. To je fakt pitomý dungeon. Proč? Proč já? To jsem si vybral skvělou cestu. A proč to je buglí, já chci ven. To se vyvalila láva. Ne, neskákej. Já to vždycky podělám. To je zlý. A nevím, proč to je zavřený, když mám klíč. To jsem myslel o sobě, že umím teda líp skákat, že tahle adventura bude jednoduchá. Asi zase splet. Sakra hodně jsem se splet. Tohle je pro mě horor, ale není tohle dungeon. Pozor, dostal jsem se konečně dál. A, vysavač. Ne, ty krása. I ty mě mám schodil. Zrovna jsem aktivoval. Jo. Znovu jsem aktivoval ten skript. Ale ne. Ne. To nejde udělat. Proč? Ježíš Maria. Zase než tam dostanu. Ne! To je fail. Ale to... Při tu lavu se nedá utíct. A teď je strašně rychle. Single čekám vždycky půl hodiny, než mi vyteče láva o dvě kostičky. A tady se to valí celým tunelem během pár vteřin. Takže budeme muset asi hodně rychle máknout. Tak, dobrý. Jsem tady, dejme vysavač ještě. Já si radši na to pořádně sednu. Tak, to si můžu dát pryč. Vysavač. Au, idioté. Dobrý. No, skript. Jsem tady půjdu hnedka. Ne, já chci do záběru, já chci do záběru. No tak už nezdržuj mě, teče to rychle. Jo, super. Tak tohle bude problém. Protože já nemůžu skákat. Takže uvidíme se zase za chvíli. Tak lidi, zvládnul jsem to, celý přeskákat.
Ty krásy, dáme to snad asi 3 čtvrtě hodiny. Tak, jsem zpět. A máme bosky. A žijeme. Omlouvám se, že jsem nenatočil teda ten útěk, jenže já jsem tam přitom umřel snad milionkrát. A vždycky to začíná komentovat nějak. No, byla to sranda. A když jsem to dělal asi po 10, už mi to přestalo bavit. Takže, tohle to není. Ale my jdeme na bose. O, nepadá to vůbec dobře. Vidím nějaký kostíky tamhle. No tak, spadni tam. Jak ne, no. Vypadá to zajímavě. Au. Nechte mě, zrovna se kochám tady přírodou. Dobře tam zajel. Druhý taky. Ještě tenhle ten mi tady brání. Vedle. A ah, trefa. Tak, umři. A, skvělé. A, vysavač. Víc vysavačů. No tak, nechte mě. Nevím, co to je. Nevypadá to normálně. Lol. Co to je? Tohle to. Jak to mám jako přeskočit? A, ah, tamhle je ten terč. Oh. What the fuck? Mám 4 minuty. Co to je? Luke. Aha. Jo, takhle. Jo, mám enchantovaný. Aha. X. Nečum. Co tohle bude zlý? Jak ho mám sundat? Uvidíme, zkusíme vylít nahoru. Jo, tady je taky tahle blbo... Au. Ježišmarja, lítejcí netopír. To je hajzl. Vylezeme až nahoru. Nebo pokusíme se vylít až nahoru. Teď to nejde. Teď to jde. Zkusíme tamhle. Zajímavé. Zajímalo by mě jako proč jsem lezl. To je jedno. Asi jen ze zvědavosti. Skvělý, dál to nevede. Ne, dáme ještě jedno. Zachytni se. Dobrý. No tak. No tak, já vím, že to dokážeš. Ach jo. No nic. Hlavně do lávy. Úžasný. Já se nastavím teda větší render distance. No, very far nechci. Far mi stačí. A i tak vidím úplný prd. Úžasný. Co jako mám dělat? Hoří mi tam dole boss. Tam jdu. A nic není. Já to nechápu, jenom jak jsem dostal k němu. Tak. Ne, já nemám vlastní meč. Ne, idiot. To nechápu. Tohle bose.
Vím, že si mám takový voenchantovat meč. Vlastně, aby ho mohl zranit. No tak, co je? Nikdo nepůjde. To už se s nikam nedostaneme. Hlavně tam to nepřeskočíme asi. A tam možná, jo? A křup, dobré. Umřeli jsme. Tak. Tak. Aha. Aha, ještě pták. Debilní. To je kretén. Tyhle. Enchant. No tak, pust se. Dobrý, zraňu ho. Už ne. No tak. No, už jsem myslel, že to neudělá. Enchanted Sword. Ubírá mu. Aha, nebo že můžu jenom jednou? Když mi to zmizelo. To je jen časovač. Hle. Zmiz? Už to furt svítí. Jakože to je spotřebovaný. No do prdele. Tohle bude skvělý. Nabijeme. Jdem dolů. Zemři. Aha, já můžu jenom jednu ránu vždycky. Mizím. Aha, tak už to chápu. Ale asi mi to trvá docela dlouho. Tam se nedostřelím. Asi určitě ne. No. Dobrý. A nevím, jak se dostanu úplně tam nahoru. Tam jsem se docela zasek. Někde tady byl, je tady. A jak se dostanu dolů? Tak. No tak. Hele, nemám čas. Tady. Hej. Aha. A už je šedej, už jakoby nehoří. Mě se tady hodil nějaký jídlo. Apple třeba. Tak, ne! Pták pitomej. Tak, a... Teď jste nahoru, my už máme jenom minutu a půl, což není dobré. Vůbec ne. Ne, moment. Počkat. Že sem doskočím, tady je taky jeden. Hlavně nechytnou od lávy. Tak, a teď těch dolů, hlavně. Naplánovat cestu. No tak, chytí se. Ne, to je moc daleko. Já mám jen 13 vteřin, hele. Takže jako neblbní, jo. Ne, do lávy ne, kurňa. Tak tohle je zlý, já to vím asi od zhora. A ty dolní se nechám tady dole. Aby... O, pták, pitomej. Pojď sem sráči. To je debil. Ježišmarja, jak mě oblítnul. Vypadni. Úžasný. Na naše ptáky. O, chytni se. Ty krásno, tak tyhle dungeon je fakt extrémní. Tak vemu. Jdu dolů. A hlavně ono se to jakoby enchantuje. A jenom na jednu ránu. Tak. Zabručel. A my zpátky jdeme nahoru. No, my jsme si zjistili, jak dostat se úplně nahoru.
Semle. Jo, tady. Zase je prd vidět. Ale za to já nemůžu. Jo. Jsem tady. Nic nevidíme. Ou. Teď se asi nedostaneme nikam. Nebo před... Moment. Akorát trošku jsem se zamotal. Jo, dobrý, mám to. Ty dolů rychle. Tak jsem dle. Ne! Ne! Fuck. Do prdele. To je další pokus, už vím, jak to získat. Pták. Vykašlu, není čas. A řekl bych, že ona mě nebude kašlet, že mě určitě dohoní. Seru na něj. Idiot. Tak, semhle. Kde je idiot? Už tady. Ne! Tak já nejdřív sundám toho ptáka, protože ten mi tam docela sere. Tady je idiot. Kreté, nepojď sem. Tak, si se trošku hořím, ale to je jedno, už je dole. Já to mluvím teda od zhora, no. Že k těm dolů se líp dostává. Ale nebudu se krkám za zdu. Semhle musím mít tady někde je. Chytni se. Ach, jakýho času jsem vás ztratil. Takže to vemu vlastně od zhora a ušetřím tím čas a nasranost, když to failnu. Skvělý. Proč vidíme. Jo, teď tak dolů. Hop. Vemu tohle. Ne, jsem to nevzal. O ne. Jo, moment, ale... Aha. Enchant. Ne. do prdele. Předtím jsem byl blízko, už byl takový šedej. Ty krása, tohle je fakt nejhorší dungeon, co jsem viděl. Tohle byl asi taky dost dlouhý, nudný díl. No, doufám, že ne. Chytí se. Ježmarja, klíta. Tak. Nahoru. Nic nevidíme. Aha. Já si vyhodím tu blbost z ruky. Když si dám torčku. Musím se přiházat místo meče. Budu muset. Že tady je prd vidět. Absolutně. Tak, tady už víme. No. Dobrý. Chytil se. Tak a teď dolů. Sem. No tak. Ber to. Jo. Dobrý. Teď tohle. Tak a pojď. Dobrý. Je dole, nebo jedna rána je dobrá. Teď musím... Tak jo, mohle doprava. Nejdeši ta cesta dolů, no, že se vždycky zraním. Tak kde, jo, on je vlastně tady vzadu. A blbě jsem si, já jsem si říct, že naplánovat cestu. Neboj útěk. No tak.
Ne. Tak na... ne. Krucinál. Proč? Mě se spavnou ptáci, nebo já nevím. Ne, toho bose chci dát. Prostě ho chci sundat. Cesta nahoru je úplně v pohodě, jenže když já jdu dolů, tak se vždycky nějakým způsobem zraním. Já nevím proč. Oh, co to bylo? Do prdela, tady ještě jeden ten. Víte co? Tady. Jen ten naenchantování. Ta hudba mě taky deprimuje. Úžasný. Enchantováno. Her. Úžasný. Dělej. Tak. Dobrý. To jeden máme. Ale pouze jenom jeden, jo. Pozor. Teď jdu zpátky nahoru. Dobře, že musím použít všecky. Ty enchantovací blbosti. Kde je ten idiotský pták, co mě minule zabil? Že to mě fakt nasral. Nic se už někde spavne, idiot. Ne! Ne. Tady je kreten. Ne, neumírej. Proč to je tak daleko, sakra? Já jsem teď úplně, nevím kudy jít. To už stejně nestihnu. Takže ukončíme tenhle díl asi a to bylo se si dám jindy, protože já na něj fakt nemám náladu na idiota. Těch failů bylo dneska extrémně hodně. Co je ten dungeon tak trošku failuje? A nevím, proč tam jdu, že stejně chcípnu. Vlastně, když nějak blbě skočím, máme půlku srdíčka. Aspoň ho svítíme. Enchantováno. A kam teď? Sem? Skvělý. Takže... What? Co to je? Se nechám zabít. Tak. Respawn. What? Co to je? Tak tohle je solní buk. No. Káž si zkusíme jednou. Jestli se načte. Víte, vidíte to. Jako, WTF. Kde to jsem? Úplně někde. V prdeli. Já se asi zabiju. Vidíme, doufám, že to zabije na jednu ránu. Ne. Chci si zabít, chci odsahat. Ne, já jsem tady. No what the fuck? Jestli mi jde pod texturou. Tak tohle je hodně lol. Tady se dá jít? Zajímavý. Takže tímhletím nehorázním bugem končím tenhle díl. Takže nevím, co s tím udělám. Uvidí se, takže doufám, že se vám tohle líbilo, i když tenhle konec byl příšerný, vůbec nechápu, co s tím, musím to nějak vyřešit. A uvidíme se příště. Čus.